děsivých lesů, kde umírají lidé a kde nic netušící návštěvníci čas od času naleznou tělo některého z nešťastníků, najdeme po celém světě stovky a možná i tisíce. Les s děsivou a podivnou pověstí, svůj les sebevrahů, má téměř každá země. Jen v České republice najdeme takové lesy dva. Branišovský les u Českých Budějovic a les Březina u středočeského Mukařova. Nepochybně bychom ale lesů, které mají podivnou či dokonce děsivou pověst, našli mnohem víc. Asi u každého města nebo městečka je nějaký les, o kterém kolují šílené a ještě šílenější historky. Většinou jde ale jen o mýty a legendy. O místní pověsti, které se šíří o přestávce na základní škole, stejně dobře jako mezi návštěvníky místního výčepu těsně před zavírací hodinou. I u nás ale existuje les, který bychom mohli bez nadsázky nazvat lesem sebevrahu. Les, který se stal pro desítky lidí opravdu děsivým místem a místem, kde strávili poslední chvíle svého života. Jenomže jak už to tak bývá, tak sem se nikdo bát nechodí a lovit duchy už vůbec ne. Tento les je totiž se smrtí spojí opravdu málo kdo. Kunraticko-Michalský les, známý taky jako Kunratický les nebo Krčský les, je pro obyvatele východní části Prahy jedním z mála míst, kam můžou vyrazit za sportem nebo jenom tak na procházku. Lesem můžete projít od Kunratic až k jižní spojce, od Tomajerovy nemocnice až k obřímu nákupnímu centru na Chodově. Na zhruba 300 hektarech tak každý den potkáte tisíce běžců, chodců, maminek z kočárky na procházce nebo hrajících si dětí. Rozhodně nejde o místo, kde byste se báli, nebo které by působilo děsivě. Jenže právě Kunraticko-Michalský les je místem, které by si rozhodně zasloužilo přídomek les smrti. Smrt tady totiž našli desítky lidí. Podíváme-li se do archivů, potom s překvapením zjistíme, že na místech, kam dnes chodí relaxovat tisíce lidí každý den, už stovky let umírají lidé. Někteří vlastní rukou, jiní jsou nemilosrdně zavražděni. V daleké i docela nedávné minulosti tak právě tady umírali nešťastníci, kteří si nevěděli rady se svým životem. Docházelo tady k přepadávání pocestných, své účty si tady vyřizovali zločinci a mafiáni a mezi mrtvými tohoto lesa najdeme i jednoho českého krále. Úmrtí krále Václava IV. V srpnu roku 1419 došlo právě tady. Na Novém Hrádku, který král nechal postavit, aby se měl kam ukrýt před světem. Spousta politických problémů, které se ale neustále vršily na jeho hlavu, nejspíš mohla za to, že právě tady jeho život také skončil. V případě krále Václava IV. Ale nešlo o násilnou smrt. Mohl za ní nejspíš infarkt, spekuluje se i o epileptickém záchvatu. Každopádně na krále, byť teprve 58-letého, šlo vlastně o velmi klidnou smrt. V dalších stoletích získal tento les pověst místa, kudy není radno ani procházet, ani projíždět. Nemohla za to ale ani králova smrt, ani pozdější obléhání a dobytí zdejšího hradu Husity. Příčinou byla císařská silnice z Prahy do Vídně, která vedla těsně okolo lesa. Když byla ve druhé polovině 18. století tato silnice dokončena, stal se právě úsek vedoucí v těsné blízkosti lesa místem, kde docházelo k přepadávání pocestných. Temný les v sousedství důležité silnice byl zkrátka ideálním místem, kde mohl lupič přijít snadno k penězům a ještě snadněji se ztratit i s lupem v hustém porostu. Lupickou historii lesa měli brzo vystřídat vraždy a sebevraždy. Jak se totiž město neustále rozrůstalo a přibližovalo se lesu, tak se z něj stal ideální prostor, když jste chtěli spáchat nějaký zločin. Nebylo to daleko a byla šance, že vás příčinu nikdo neuvidí.
Kunraticko-Michalský les se ale začíná také stávat cílem pro dostaveníčka mileneckých párů, což přináší možnost pro úplně nový druh kriminality. Láska a nenávist totiž často chodí ruku v ruce. A dodnes tak můžeme v dobovém tisku najít články o tom, jak romantický výlet dvou lidí skončil tragédií. V listu Národní politika z roku 1891 si tak můžeme přečíst článek popisující vraždu s neopětované lásky, kdy jistý podomní obchodník s noži vylákal ženu, po které toužil, na výlet právě sem, do lesa. Dotyčná jménem Terezie Hercumová byla sice vdaná a na výlet sebou vzala i 1,5letou dcerku a služebnou, nicméně ani to vraždě nakonec nezabránil. Poté, co v nedaleké výletní restauraci vypili 2 lahve piva, vydali se společně na procházku lesem. Služka byla poslána napřed a tak není dodnes úplně jasné, co přesně se na místě vraždy mezi dvojicí odehrálo. Podle všeho ale Terezie neopětovala jeho vášnivé vyznání lásky a zhrzený milenec tak vytáhl revolver a postupně na svou milovanou vypálil celkem 4 rány. První rána šla podle všeho do Tereziných zad a druhá zasáhla ženu do ruky. Když se pokusila o zoufalou obranu, střelil ji útočník ještě 2x do hrudníku. To vše před zraky její malé dcery. Kromě mileneckých vražd a sebevražd se tady ale odehrály případy, které dodnes zůstaly nevysvětleny. Jedním takovým případem je i dvojitá smrt, která se tu odehrála v roce 1927. Jistý František Helý tady zastřelil obchodnici Amálii Chobotovou a potom spáchal sebevraždu. Motiv jeho činu ale zůstává dodnes záhadou. V roce 1930 bylo v tomto lese nalezeno tělo muže s podřezaným hrdlem. V okolí se okamžitě začaly šířit fámy, že v krtském lese řádí krvelačný vrah, který podřezává své oběti. Jenže, jak se později ukázalo, muž spáchal ve skutečnosti sebevraždu. Podivnější byl potom nález mrtvoly ženy v roce 1939. Žena měla totiž prostřelený spánek a vedle ní ležel revolver se 4 náboji. 2 rány byly vystřeleny. Jestli šlo o podivnou sebevraždu nebo vraždu, to se nikdy nepodařilo zjistit. Postupem času se Michalský les začal stávat stále oblíbenějším místem, kde se zoufalí lidé rozhodli ukončit svůj život vlastní rukou. Děsivým příkladem je případ z roku 1935, kdy se s provazem v ruce vydal do lesa jistý Jan Louša. Jan měl nejspíš celou řadu problémů, ale jeho největším problémem ve chvíli, kdy šel do lesa s provazem, bylo to, že jenom několik hodin předtím zabil svou milenku Anu Seidlovou. Anna totiž Janovi řekla, že se s ním chce rozejít a že se vrátí ke svému bývalému milenci. To Jana rozuřilo natolik, že milou Anu uhodil a následně ji uškrtil drátem. Svého činu ale začal téměř okamžitě litovat. A tak se nejprve vydal do květinářství, koupil kytici karafiátů a tělo své milé jimi pokryl. Když ale překvapivě karafiáty nic moc nevyřešili, rozhodl se, že bude nejlepší spáchat sebevraždu. Jan se nejprve pokusil oběsit u sebe v bytě, jenže skoba ho neunesla a on spadl na zem. Rozhodl se tedy, že les bude daleko vhodnějším místem. Vzal provaz a jel se hledat vhodný strom. Spáchat sebevraždu ale není až tak jednoduché, a tak milý Jan hledal tak dlouho vhodný les a vhodný strom, až se rozhodl, že se nejprve půjde rozloučit s příbuznými. A tam ho nakonec zatkla policie. Jan Louša nebyl ale zdaleka prvním, koho napadlo, že je tento les vhodným místem pro dobrovolný odchod ze světa. S trochou nadsázky můžeme říct, že pokud jste bydleli někde v okolí a chtěli jste se zabít, tak už od začátku 20. století byl Kunratický les velmi oblíbeným místem. Například v roce 1902 se ve zdejším lese oběsil truhlářský pomocník Bedřich Pope. V lednu roku 1907 se rozhodl vzít si tady život jistý Josef Slaboch. A v roce 1909 zde byla nalezena mrtvola muže, jehož totožnost se nikdy nepodařilo zjistit. Jedinou stopou byly iniciály JS, vyryté na prstenu. O necelý rok později, v září 1910, se tady služební zbraní zastřelil vojín Karel Trágl. Důvodem byla nešťastná láska. V některých letech jste měli téměř jistotu, že pokud se sem vydáte na procházku, najdete nějakého sebevraha. V srpnu 1913 tak tady byly nalezeny hned 2 mrtvoly. 40-letý malíř Josef Krejčí, který se oběsil v opilosti, a 35-letý Josef Materna, který přišel o práci v nedalekém Michalském pivovaru.
Ve výčtu sebevražd, které se tady odehrály, bychom mohli pokračovat ještě dlouhé desítky minut, ale asi to není úplně nezbytné. Všechny tyto případy jsou si totiž tak nějak podobné, plné lidského zoufalství a často mnoha špatných rozhodnutí, z nichž to poslední je to úplně nejhorší. Bylo by vlastně pěkné, kdybychom mohli říct, že sebevraždami v první polovině 20. století děsivá historie Kunraticko-Michelského lesa končí. Jenomže ne. Tím to vlastně teprve všechno začíná. Své oběti tady zanechala i druhá světová válka. Dodnes tak podél lesa najdeme nejeden pomník nebo pamětní desku, které odkazují na některou z obětí konce války. Oběti, i když nepřímé, mělo právě tady ale i období tzv. Heydrichiády. V Krtském lese tak spáchal sebevraždu syn Jana Zelenky, který byl nejen starostou sokolské župy Krušnohorské Kukaňovi, ale především to byl bojovník proti nacismu a nejbližší spolupracovník operace Anthropoid. Když se totiž Zelenkův syn Jan dozvěděl, že jeho otec spáchal doma sebevraždu spolknutím kapsle kyanidu, nejspíš proto, aby se nedostal do rukou gestapa a nemohl při výslechu prozradit nic o dalších lidech zapojených do atentátu na říšského protektora, neváhal a rozhodl se udělat totéž. Domů už Jan Zelenka nemohl, a tak se vydal sem do Kunratického lesa a spolkl kapsli kyanidu, kterou nosil stejně jako jeho rodiče, u sebe. O vraždách a sebevraždách v období reálného socialismu toho vlastně moc nevíme. Socialistické zemi se totiž podobné činy a zločiny páchat neměly. A tak o nich média většinou moc neinformovala. Socialistický člověk zkrátka sebevraždy nepáchal. Po roce 1990 ale naše touha po bulváru opět směla propuknout naplno. A tak najdeme řadu článků o tom, kdo právě v tomto lese spáchal vraždu, kdo sebevraždu, jaká mrtvola tady byla nalezena a v jakém byla stavu. Tyto novodobé tragédie a děsivé příběhy ale dnes vynecháme. Příbuzní těchto mrtvých totiž stále ještě žijí mezi námi a my jim nechceme připomínat ty nejhorší okamžiky jejich životů. Kunraticko-Michelský les je a asi i vždy byl velmi příjemným místem, kam se většina lidí vydá za sportem nebo jenom tak na procházku. Desítky lidí se sem ale v minulosti vydali za jiným, a to dost definitivním účelem. Pro ně a pro jejich příbuzné se tak tento les stal asi tím nejděsivějším místem na světě. My všichni ostatní, my všichni šťastnější, máme to privilegium, že si můžeme říct, ale je tady krásně.